Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Vánoční čas je i obdobím pro dobré skutky. Mezi ty větší charitativní projekty bezesporu patří i Klatovský bazar. Už sedmý ročník Klatovského klášterního bazaru se odehrál opět před dominikánským klášterem. Každý rok se vybírají peníze na jednu konkrétní věc. Letos naše snažení směřuje k vybavení kaple Chaloupka, která v podstatě je bez mobiliáře. Pan Gustav Fivka byl člověkem, který v podstatě přišel s tím, že by jsme mohli se zaměřit na vybavení kaple Chaloupka, protože v příštím roce oslavíme 333. výročí Mariánského zázraku. On sám se do této akce velice zapojil, protože bude autorem vybavení té kaple. To znamená, že do ní bude dělat keramické obrazy a v podstatě i keramické sousoší. Budeme postupně dražit 13 zajímavých předmětů. Ty věci a jednotlivé dražební záležitosti tak jsou zde po mé levici. Postupně, tak jak je budeme dražit, tak vám je budeme ukazovat. Samozřejmě můžete se na ně podívat tady i na všechny pohromadě. V letošním roce v podstatě už máme zatím na účtě okolo 50 tisíc korun, které jsme získali od klatovských firem i fyzických osob. Jsme po dražbě, která byla letos velice úspěšná, a pokud mi paměť neklame, tak jsme vydražili 23 600 korun. Samozřejmě nejdražší, co se vydražilo, byla keramika Dionýzos od pana Fivky, která se vydražila téměř za 4 000 korun. Když bychom zhodnotili celý ten náš klatovský klášterní bazar s ohledem na předchozí roky, tak v podstatě každý rok jsme byli téměř úspěšní v tom, že jsme překročili částku, kterou jsme vybrali tady při prodeji, při dražbě nebo darování finančních prostředků, tak vždycky to bylo přes 100 000 korun. Zatím jsme na částce 794 336 korun, takže se blížíme pomalu k milionu korun, což si myslím, že teda za 7 nebo 8, možná, že to nebude letos, že letos v podstatě nezískáme tu částku, ale možná, že příštím roce už ten milion dosáhneme. Já bych chtěla závěrem poděkovat všem, kteří se na organizování Klatovského klášterního bazaru podílejí. Jsou to Klatovský okrašlovací spolek, Dům dětí a mládeže, Rotariáni, samozřejmě město Klatovy v projektu Zdravé město, ale je to spousta dobrovolníků, rodinných příslušníků, kamarádů, kamarádek, kteří nám spoustu věcí vyrobí, napečou, přinesou, darují bez nároku na jakoukoliv další finanční odměnu. Velice si toho vážíme, stejně jako si vážíme toho, že i klatovské, i mimoklatovské firmy bez jakýchkoliv nějakých dalších řečí nám nabídnou své výrobky a my je tady můžeme prodávat a získávat tak potřebné finanční prostředky. V průběhu akce bylo připraveno několik kulturních vystoupení. Mezi nimi byl kytarový kroužek z Domu dětí a mládeže v Klatovech. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.